Jo, jako policie České republiky, prosím. Posím vás řadu zrovna do práce, stojím na zastávce Hradčanská, čekám na tramvaj a tady jeden pán vyvádí, nadává. Radlaničko, jak řešíš to, vestič se, prosím tě, jo, tak jenom pro tebe pro informaci, opravdu to nebylo, že by na ní náhodně šlápnul, on si odkopal za ten koš od půlky zastávky a celou dobu na ní stál, čekal prostě, až nebudou lidi koukat, aby si ji sebral. Jo, všecko to bylo na kameře. Tak tím pádem 1x61 na místní Davice.